hlavním výkonným producentem Arturem Griffinem. Kamery běží neustále. Reality show o mně Začíná se teď. Máš padáka? Ne, to byl vtip. Opravdu? Ne, máš padáka. Smích se přidat do vaší trupy. Víš, že jsem to ještě nikdy nedělal? Tudu. Jsem jedním z vás. To je můj zadek. To je vážně dobrá show. Ticho. Takže, pořád si myslíte, že reality show nenarušují soukromí? Ale to je jedno, to se nikdy nebude vysílat. My víme, ale stačí stisknout tlačítko. A video bude na internetu na odiv celému světu. Ale když ho smažeme a ty smažeš můj zadek, na reality show zapomeneme a budeme se věnovat hudbě. No tak fajn, žádná reality show. Smažte to video a já smažu Kendlův zadek. Celá ta Big Time Rush show jde k vodě. Cože? A co já? Ty máš padáka. Mami, s radostí oznamujeme, že reality show Big Time Rush už není. Díky bohu. Ty šaty byly hrozný. Díky bohu, že už se nemusíme fackovat a líbat. Jo, mě vadilo jen to fackování. A díky, že jsi mi zachránila zadek. Doslova. Jsem jako ninja. Konečně se můžeme užívat jak za starých časů. AJ, jo, reality show už je zrušená. A neznáme tě. Jo, ale koupili mi tu byt a nemám kamarády, takže... Popadni ovládání. Tak běž. Běž. Tady musíš zmásat jasný. Tak jo, co takhle něco složit? Dobrý nápad.